To je teda unikát, tak prosím, já to dělám tady. To unikát, no. To dělám, to je ten nemáký motocykl. To se někde našlo, domácí věc. Motocykl. Motocykl, jasně. To jsou daleko větší, to má žilí. Historie, jak to nabilo. Jasně, jasně. To bylo, jo. Ta zločinecká organizace Tuzex. Jo, tak si to říká, byli dáte. Jo, jasně, jo. Takže
toto je vila, kterou měl jeden kořeň takový šeuměl domácí v garáži a on měl rakovinu. A přišli hasiči a říkali, že to má, že co bych to jako... No, že já jsem mu řekl, já mám zájem, běžte tam a ta paní jo, vyjednala všechny hasiče a nadala jim okolo, že chcou, aby tato umřela tak. Až umře, skutečně umře, tak je babička potom mi to dala a zadala. A říkal, že je jich zdejňa, že to umře. Dovolím, já jste. Jo, jasně. A i vidíte, že jakási ta bezpečnost a podobně, to jak si jde pryč. No, tak a když takhle zatáčíš, tak podle toho vždycky zůstane jde stát a hrabe druhé, anebo někdo proti sobě, když si zabere naplno. Na rovinách s tím nejezdím, ale jako se žrá, že na to nesmím. Aspoň není pořádně poznat, kdo to je výhoda. To je ono. Já ti řeknu to, že... Kdo to renovat se může být? Jaký? Kromě způsobí, že kroček. Já jdu posílit, jim bych pomoct. Nadí, jak dělat kroček? Já jsem ho nebo těsovala tady. Dám je ten poklad. Ano. Chutný pokrm nám tu připravili, chutný. Ano, dobrou chuť vám přeju, chlapci. Děkujeme. Dobře vzali tu svnou kontrolu. Jste pěkně hladový, je to vidět na vás. Krmy nabízí tento spolek VVC Březník.